Strana 64, cvičení 4, přečteme si zadání. Na obrázku je znázorněno, jak moc se v prodejně prodávaly různé druhy ovoce. Prohlížím si obrázek rozdělený na 1, 2, 3, 4, 5 částí, každá část nadepsaná jiným druhem ovoce. Jablka, banány, citrusové plody, hrozny švestky. Mhm. Tak, podíváme se na první na Ačko. Kterého ovoce se prodalo nejvíce? Největší část je tady modrá, čili jablka. Nejvíce se prodalo jablek. Nejvíce se prodalo jablek. Mhm. Bčko. Kterého ovoce se prodalo nejméně? Tak to tady je tato část, ta je nejmenší švestky. Takže nejméně se prodalo švestek? Nejméně se prodalo švestek, správně kterého ovoce se prodalo nejvíce než hroznů a méně než banánů? Ha, tak to si musím. Ono to tady vypadá, že je to srovnané. Nejvíce, méně, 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 méně. Takže jak to tady je? Kterého ovoce se prodalo více než hroznů? Takže hrozny jsou tady. Takže více než hroznů se prodalo. Citrusových plodů, banánů a jablek. A méně než banánů. B banány jsou tady, takže méně než banánů se prodalo. Citrusových plodů, hroznů a švestek. A tady mám obě dvě čáry. Takže více než hroznů, ale méně než banánů se prodalo citrusových plodů. Tak je to tak? Citrusových plodů se prodalo více než hroznů a méně než banánů. Bezva. Tak jsme vyřešili i úlohu C, no a toto je poslední úloha sedmého dílu, no a já se na vás těším při videích k osmému dílu Matýskovy matematiky.